Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medvěd a tohle je další sobotní pokec. No, nebudem zdržovat a vrhneme se na zprávy stejně jako každý týden. A největší a nejsmutnější zpráva, aspoň pro mě, tohle z toho týdne, je, že nemůžu najít svoji čepici s Medvědem. No, dobře, moc se toho nedělo poslední dobou, kromě Gamesconu, který jsem už pokryl ve speciálním videu jenom o Gamesconu. A tím pádem teda se nám zbývá ze zprávy. No, jedna docela velká, co se týká Konami, tahle ta firma jde ještě víc do hajzlu a můžeme se tady radovat z toho, jak moc špatná je to firma, ne? Dobře. Takže, co se provalilo na Konami? Jednak jejich zaměstnanci řekli, jaký hrozně úžasný podmínky v téhle firmě mají. Mezi tyhle ty super věci spadají třeba kamery, které mají monitorovat všechno, co tyhle ty lidi dělají, což je určitě hrozně příjemný, když víte, že je tam hromada zaměstnanců placených pravděpodobně líp než vy, který sledují jako každý váš pohyb, to musí být prostě úžasný. No, kromě toho, když někdo neodvádí dost dobrou práci, což hádám pro tohle to jsou docela žádný kritéria, protože lidi, kteří podle Konami neodvádějí dost dobrou práci, jsou lidi, co pracovali na Metal Gearech a různých Silent Hillech a dalších úžasných hrách, který mají všichni rádi. Jsou prostě přeřazený, když už se jim nelíbí, normálně k pásům, nebo začnou potom uklízet kanceláře nebo něco takového. Takže další úžasný tah. No, ale to není všechno. Víte, že Konami zrušilo hru, kterou měl dělat Guillermo del Toro, režisér Hellboye, ve spolupráci s Hideo Kojimou, což je člověk, který dělal Metal Geary. No a tyhle ty dva spolu měli udělat nový Silent Hill, vyšel playable trailer na PlayStation 4, byla to úžasná záležitost, strašně taková kryptická, temná, fakt vypadalo to jako úžasná hororová hra. No a Konami tuhle tu hru zrušilo po tom, co se nějak dohádali s Hideo Kojimou a dokonce chtěli stáhnout to logo Kojima Productions z nového Metal Gearu 5 Ground Zeroes, který by měl teď za chvíli vyjít. Nebo Phantom Pain? Tyjo, teď si nejsem jistý. No nicméně, tohle to se teda stalo a tak nějak jako Konami řekli, budeme dělat mobilní hry, budeme se zabývat naší tady hazardní prostě sračkou, kde dělají pačinko, což jsou vlastně normálně klasický slot machines, nebo prostě ty automaty, co jsou v hernách, takový ten standardní shit, 70% šance na prohru, nejlepší, že jo? No, a co bude teda nakonec, jsme zjistili, že budeme mít další Silent Hill. Jako pačinko automat. A k tomu dostaneme i další Castlevany, taky jako pačinko automat. To je fakt super. Původně se mi tomu nechtělo vůbec věřit, prostě když jsem jako projížděl po netu a našel jsem tadyhle trailer na pačinko automat od Konami, tak jsem si jako říkal, cože vážně? A potom v tom prostě byly postavy z Castlevania, postavy ze Silent Hillu. Dokonce použili velké části toho playable traileru, který byl prostě úžasný. Tu část, ve který je ten cápek zkuší z Walking Deadu. Tam do toho dali, jak se tak otočí dozadu. No, co to kurva má být? Tato firma opravdu jako nemá dost nenávisti od všech lidí, prostě potřebovala ještě trošku víc, tak se rozhodla, že jako si musí teďkon začít dělat v podstatě vyloženě prdel z těch herních sérií a z hráčů obecně, nebo nevím, co se děje. Každopádně tady to máte. Konami může být pro nás všechny, co máme rádi normální, dobrý hry a ne podělaný gambling. Když už gambling, tak aspoň trochu skillful, ne? Třeba poker, kurva. No, nicméně teda Konami může být pro nás všechny oficiálně mrtvý. Uhu! Za chvíli vychází novej datadisk ke StarCraftu Legacy of the Void. No a až tenhle datadisk vyjde, tak se StarCraftem 2 je vlastně oficiálně konec. Nebo ne, nejezte se, není s ním jako konec, ale nebudou už žádný další rozšíření, hra se bude prostě podporovat nějakou dobu tak, jak je, vyjdou patche a tak dál. Ale nebude už prostě víc datadisků a nehodlá Blizzard prostě tuhle tu hru udržovat násilně naživu. Prostě až jí lidi přestanou hrát. To znamená spoustu volných vývojářů v Blizzardu, který by mohli začít pracovat na nějaký nový strategii. A jakáže strategie by teďkon se většině lidí asi tak nějak přijde na mysl jako první? Je to samozřejmě Warcraft 4. No a vývojáři StarCraftu sami řekli, že nevylučují možnost začít pracovat právě na Warcraftu 4.
Ne, že by teda jsme měli nějaký potvrzený info o tom, že ta hra vyjde, že bude opravdu bude existovat nebo něco takového, ale sám ten prostě člověk řekl v rozhovoru, jo, teďkon se budeme přesouvat na vývoj buď nějaký nový IP StarCraftu 3, anebo třeba novýho Warcraftu. Není to nic, nad čím jsme měli jako úplně jásat a doufat, že to tak bude, ale přece jenom dobrá zpráva pro všechny fanoušky téhle série, což je hádám úplně každej, kdo někdy nějakou Warcraft hru zapnul, takže cool shit. Další věc, o který bych vám rád pověděl, je hra, která se jmenuje The Flock. A proč vám o ní chci říct? No, jednak je to docela cool hra, nebo tak aspoň vypadá, je to multiplayerový, tři lidi se snaží získat nějaký artefakt, který svítí a potom další tři se v roli nějakých monster pokoušejí je zastavit, samozřejmě člověk, co potom vezme artefakt, jde tak nějak pomalejš a když posvítí na monstra, tak oni zpomalej nebo je to nějak zabíjí a ty mají zase možnost se proměnit do nějakých soch, nevím přesně, nehrál jsem to, ale co je na téhle hře zajímavý a proč o ní vůbec mluvím je, že má velice zajímavý model v tom, že vývojáři sami už vědí, za jak dlouho ukončejí tuhletu hru v podobě nějakého velkého eventu, ve kterém hráči se mají utkat v nějakém prostě finále a potom se servery zavřou. A jakže to mají odměřený? No, na stránkách hry je počítadlo životů hráčů a jakmile doběhne na nulu, tak hra bude končit a bude právě tenhle ten veliký event, ve kterém se bude hrát nějak všichni proti všem, nějak nevím, jak to mají přesně vymyšlený. Ale zní to docela cool. Vývojáři k tomu řekli, že většina her, prostě třeba Titanfall, má docela krátkou životnost a tím pádem nedává tak úplně smysl, aby se tahle multiplayerová hra prostě podporovala do nekonečna. A tím pádem se rozhodli, že prostě už na začátku stanoví určitý počet životů, který když se vyčerpají, tak hru prostě přestanou podporovat. No, takhle to zní docela logicky, jenže člověk by měl zase brát v úvahu, že existuje spousta her, u kterých tohle to prostě neplatí, jako je Dota, Hearthstone, doufejme někdy třeba Heroes of the Storm, LOLko, Smite. Myslím, že kdyby kterákoliv z těchto her měla nějaký takovýhle počítadlo, tak tvůrci by rozhodně nedokázali odhadnout, kolik přesně hráčů jako umře, než to lidi přestane zajímat. A tohle to je mohlo spoustu lidí odradit od koupě téhle hry, protože to vlastně znamená, jo dobře, tak budu moc hrát ještě jako nějakou dobu, ale potom to prostě už jako nebude možný, no nevím. Prostě je to zajímavý nápad, zajímavý obchodní model, ale nejsem si úplně jistý, jestli to ve finále téhle hry spíš neublíží, než aby to nějak podpořilo. A poslední zpráva se bude týkat jednoho novýho handheldu. Wow, to už jsem si skoro myslel, že handheldy jsou úplně mrtvý. No jestli tenhle kanál sledujete už nějakou dobu, tak možná víte, že já jsem docela fanda do handheldů. Mám tady Nintendo 3DS, teda New Nintendo 3DS, mám tady PlayStation Vitu, mám ve skříni Game Boye, původní PSPčko. Prostě celý život hraju na handheldech a mám je fakt rád. A Steam oznámil novýho, prostě novou přenosnou herní konzoli, která se bude jmenovat The Smash Zero a bude stát $300 nebo eur, čili něco kolem 7500 korun v přepočtu, samozřejmě, že plus clo a další věci, takže se možná vyšplhá až třeba na 9000. Specifikace téhle z té krabičky by měly být AMD G-Series SoC Jaguar Base CPU, čili přesně není asi známý, kolik, při jaký budou takty a tak dál, ale hádám, že by to mělo být relativně silný. 4 GB RAM, 32 GB interní paměť, USB slot, 5-palcový touchscreen display se 720 pixelama rozlišením. No a prostě jinak vypadá to vlastně jako Steam controller, až na to, že má prostě dotykový displej vepředu. Takže celkem cool věc. Taky potvrdili, že by na to mělo být přes 1000 her z knihovny Steamu k dostání hnedka při vydání a datum vydání není tak daleko, je to ve čtvrtém čtvrtletí 2016, takže v podstatě za rok už tak nějak budeme vědět všechno, už bude vlastně vydání tohletý věcičky přímo za rohem. A já se kurva těším, protože mít něco, co zvládne hrát jako starší počítačové hry a hry prostě, co jsou už teď jako normálně na Steamu, by byla věc, kterou prostě bych já hrozně moc chtěl a vždycky jsem doufal, že jednoho dne něco takového bude. Takže doufám, že tohleta konzolička nebude absolutní zklamání, ale že to bude prostě tak dobrá věc, jak by mohla být.
Jinak, co se chystá na tenhle ten týden, vzhledem k tomu, že dost možná vyjde to rozšíření pro Hearthstone, tak to bude takový celkem Hearthstoneácký týden. Chtěl bych udělat ještě jedno video o novém rozšíření, ve kterém bych tak nějak, nebudu už hodnotit karty, ale chtěl bych zhodnotit tak nějak ten celkový obraz, když teď už teda vyšly všechny zbylý karty, takže v podstatě na ty úplně nejzajímavější a nejlepší karty se můj názor nejspíš stejně z toho videa dovíte. Kromě toho bych rád udělal, pokud teda vyjde to rozšíření, tak rozbalovačku balíku. No a jestli ještě nevyjde, tak bude nejspíš Tavern Brawl, možná nějaký přestavení balíku. No prostě hraju teď hodně Hearthstoneu a taky hraju hodně Guild Wars, takže nemůžu úplně vyloučit, že se neobjeví nějaký náhodný video z Guild Wars, třeba nějaký Fractal Dungeon nebo nějaký highlighty z World vs. World, ale nejsem si jistý. Kromě toho bych chtěl udělat co takhle si zahrát Ori and the Blind Forest a tahle ta hra mě neskutečně bavila, chtěl bych jí tak trošku, nevím, no, chtěl bych vám ji prostě ukázat, jak moc je skvělá. No a samozřejmě začínám pracovat na nový recenzi na Star Wars, která tenhle ten týden teda ještě asi nevyjde, ale počítám, že příští týden by tak nějak měla vyjít. OK, to by bylo pro dnešek všechno, díky za sledování a někdy příště.